Ahoj, jsem hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Kingdom 2 Crowns a DLC Northlands. A hoši tady už nesou bombu, to je paráda, tak super. A my půjdeme do portálu tady zaútočit. Když někdy někdo dojde tady se mnou do portálu zaútočit. Co, hoši? Kde jste? Dělejte ty, jste pomalí. Vám to trvá všechno normálně, to je děsný. S váma tam nedojdeme a zautočí na nás. Proto se vyplatí, on tam má ten peníze, ale nevezme si jo. Proto se vyplatí spíš co nejrychleji se posunout, tyjo. Což mi tak asi jako říká, že možná to nestihneme. A když už jsme tady, no tak dobrý, no tak, že bych to tady zboural, ale už bych se musel vracet, to znamená i ta bomba by se vracela a to by bylo nepříjemný, takže kdybychom to tuplem nestihli, tak teďka to zkusíme takhle. No, ani nevím, kde je. Kde je zataženo. Oblaka tu. Tak to jako ne. Tak to je špatný tohle, ale. Tohle je hodně špatný. Haha, útok do útoku. Ne, počkej, já je můžu stáhnout možná vlastně, co? Tu bombu můžu zachránit. No tyhle nezachráníme. Au. Pojďte, jdeme, ustupujem bombou, ustupujem. Počkej, bomba se ne... bomba se nevrací. Bomba se nevrací, ona stojí. Aha, ok, tak nic. To je blbé. Stihneme to? No, nestihneme to ubránit. Au! Au! On kůň je unavený. Možná, no teď už to nestihneme, oni jsou mrtví už všichni, ok. Ok, fuck. Myslím si, že to stihneme do konce noci. Tak my jsme je zabili. No tak to je super. Teď to budu muset celý se vracet a... Ach jo. Oni jdou další. Oni jdou další. Do boje. A přišli, přišli další ti pro bombu. Ok, tak možná přijdou další, možná nemusíme se vracet a verbovat znova čekat. Ale jdou další, tak dobrá, tak to přišli posily, tak to je pozitivní. Já jsem teďka přemýšlel, jak to budeme dělat. Jestli Alt F4 a začnu nahrávat znova, anebo nebo jestli to budeme muset celý znova verbovat, budovat, to je zdržení 2 dny. Aspoň. Ale zdá se, že ta hra v tomhle je teda inteligentní. Mají všichni peníze? Všichni mají peníze, ok. Tak jdeme. Jdeme, hoši. Máme jenom 2 teda stavaře, ale to nevadí. Budeme trošku pomalejší, ale co se dá dělat. On ten třetí by asi došel, ale... A on už je tady. Ok. Možná půjde s náma? Rychle pojď, utíkej. Utíkej, tak schválně, jak to ta hra vyřeší teďka, jestli půjde s náma. Je tam 1, 2, 3, au, hra je chytrá. V tomhle. Výborně. O to víc mě štve, že ta hra je, dokáže být velmi chytrá. Nebo ty mechaniky jsou chytře jako udělaný a... Občas je to tak jako hloupý, že si říkáte jako proč. Proč zrovna tohle je tak blbě a tohle je tak dobře. Tak, to by měl být třetí, ano, protože třetí ostrov. Teda aspoň myslím, ale zatím to tak odpovídá. Na prvním ostrově byl jeden tenhle ten hnus a na druhém 2, tady jsou 3.
A tady už je talent ten hlavní hnus. Tak jdeme. Tak bombo, pojď. Těch tam je. Těch tam je, bomba doručena. Speciální zásilka doručena. Dáme bombu? Rychle pryč, utíkej, ne! A zase někteří jsou žebráci a někteří jsou... Dobrý, nezájem. To mě zajímáš asi na posledním ostrově, že jo? Teďka je to k ničemu. Pejsek se nám vrátil, protože nám ho tady ukradli, juhu! Tak, by ses mohl držet taky třeba zpátky občas, pse. Psisko jedno. Teď já musím běžet rychle zpátky. Abychom naverbovali ty rytíře. Protože potřebuju odjet na další ostrov. Uhu. Nechceme odjet už na nějaký ten poslední. A ten poslední ostrov bude nějaký special map, takový pocit asi, ne? Tam... To bude drobátko lepší. Nevím, uvidíme, teleportujeme se. Nakoupíme, já nevím, nemůžeme koupit nějaký farmáře asi, ale hlavně potřebujeme raz, dva a tři stavaře nový. A potřebujeme i rytíře nový. Tak. A lučníky potřebujeme hlavně. Jedna, dva, tři, čtyři. Nemám další peníze, musíme tady obrat nějaký chudáky. Kde máme štíty? Já jsem tady rozšířil tu zeď, takže tady budou štíty nějaký. Někde daleko? Hrozně daleko, to je hrozně daleko, ty krásu. Boha. Výborně. Navalte prachy. Dík. A musíme vylepšit ty rytíře, že jo? Tihle vůbec nemají štíty, ty kráso. Oh my god. Tihle vůbec nemají štíty. Ještě nějaký peníze? Dík. Jo, a jak to tady je vůbec? Je to tady vykácený, nebo lovíte tady, nebo máte tady prostor k lovu, nebo co tady děláte? Je to tady vykácený, dobrý. Jeden, dva, dobrá, nějaký prostor tu je, teleportujeme se zpátky, oh, to je manuální, jo, víš, to vždycky zapomínám. Teleportujeme se na nějakou farmu asi, to mám někde tady, jasně, navalte prachy, vy ne, vy jste hermiti, vy máte prachy, dejte to sem, musíme vylepšit rytíře. Nakoupit pro ně vylepšení, jo, tady jsou další farmáři, paráda. Ježíš, to je nezaměstnaných, ty kráso. Jeden. Dva. Jen to. A těch farmářů by to chtělo klidně i víc, protože... Když takhle objedete párkrát a abyste vyupgradeovali zdi, ježiš, tady jsou úplně pryč ty štíty, tady bylo plno ne, štítu boha, jo. Abyste vyupgradeovali ty zdi, abyste koupili rytíře vylepšený, tak to je dva měšce a hned je to pryč, jo. Hned je to pryč. Takže klidně dáme dalšího farmáře nějakýho, i když se sem pravděpodobně už vracet, tak asi nikdy nebudeme, ale lučišníky potřebujeme taky nějaký. Jasně, sypej prachy, já to tady zatím jdu utrácet za lučišníky.
A věži, o těch ani nemluvím. Mně chybí achievement upgradeovat 21 let, nebo kolik je tam věží na ostrově na maximum. No, to je docela zajímavý achievement. A tak to máme asi plnou, že hele. Ty rytíři by mohly být teoreticky vylepšený už možná. Si tam došli proto, ne? Nedošli. Fajn, to trvá. Jim to trvá, chlapcům. Já mám dva rytíře vpravo a jedno rytíře vlevo vylepšenýho. A dva nový rytíře jsem koupil doleva. Který se musí teďka přijít upgradeovat. Takže... Já musím počkat, až půjdou, až se vyupgradujou, protože teďka by mohli, kdybych odjel lodí, tak by mohli se mnou odplout ty nevylepšený, což je blbý, což je zbytečný, že jo. Klidně, jo, vezmu dalšího farmáře tady. Jak to, že běžej? Je takový zvláštní, jak běžej... Člověk by řekl, že to udělaný tak, že ten, který je nejblíž, běží jako první, že jo? A běží jako třeba jedinej klidně, ale oni běží všichni. A nenutně ten, co je nejblíž, běží jako první. Tady ty, co byli dál, se najednou rozeběhli. A až po chvilce, po jedný, dvou vteřinách se rozeběhli ty, co byli úplně vedle toho. A myslím, že ten, který byl nejblíž, se rozeběhl jako poslední dokonce. To je taky zvláštní. Ty rytíři. Počkej, nefunguje to vpravo vlevo zase, nebo to nefunguje, oni cestují zprava doleva klidně, že jo, nebo takhle, pro to vylepšení ty rytíři. Protože já tady na téhle straně nemám, na té levý nemám vylepšení, tady už taky šlohly všechny štíty? Boha, no. To je pěkně drahá sranda, ty štíty. Rytíři. Brtníku z Brtníkova, peste, tak mi ta, hele, už si to vzali, dobrý. A ty půjdou zpátky doleva, takže já je musím odchytit. A dát jim peníze, aby měli životy. Což vlastně já je můžu odchytit, až půjdou ke mně. Jej, to je vlastně nápad, vidíte to. Takže až půjdou ke mně, tak já je odchytím. Dám jim peníze. A odplujeme další ostrov. Takže 192 končí zima. To znamená 182 a minus 6 je 176 začíná zima. No, kurňa, očkej, to možná nestihneme. Ne, šajt. To jsem nestihl. Přemýšlím fakt, jak si nejet rovnou na ten poslední ostrov. Protože to vybudování to ničení těch portálů a než se tam dostanu, že jo, protože jsem kolikrát někde daleko a trvá to, než prostě je další. Ježiš, ten jde zprava. Než tam dojdu, že jo, než se přiblížím a tak dále, to trvá, takže to bude x dní, 10 dnů třeba na jednom ostrově. To už máte 20 dnů, máme 146 den a 176 začíná. No, to nestihneme. Hele, jedeme na poslední ostrov. Teď jedeme na poslední ostrov a pak to dojedeme, doklepneme. Třeba. Rozhodnutí bylo učiněno. Já nechci další zimu jako přečkávat někde. Asi už. To jsme všichni, myslím, že. Takže tři hermiti, který absolutně nepoužívám, ale pojďte. Jdeme na to, hoši. Jdeme na poslední. To bude zajímavý. Protože tady mi chybí jeden portál, tady mi chybí dva portály a to bude na dlouho, než se vůbec probojuju tím, než se ubráním, než se rozšířím tak, abych byl blízko portálu, že jo, abych mohl zautočit, aniž by do mě šla vlna. Tady jsme potkali vlastně vlnu, že jo. To je... Tak jo. Auč, to bude bolet. To bude bolet. Neprozkoumaný ostrov. Doufám, že mi nespadne teďka
do vody pár penízků. To by bylo nepříjemné. Já myslím, že nám stačí, no potřebujeme lovce taky, takže dáme lovce, stavaře máme. Jedna, dva. Jeden stavař, druhý stavař a... Jedna, dva... Ne, to je hermit do prčic. Vypadněte hermiti! Okay. Můžeme už upgradeovat tohle, můžeme. Navalte prachy, vole. Vím, že je máte, nemáte. Ty máš prachy. Tak, jdeme se rozšiřovat dál. Nějaký penízky tady? Hele, další hermit. Další hermit zde. A ty krásu, tady je hnedka portál, to je hnus. To není hezký. Dobrý, tady to vykácí, pojďme vylepšit stan. Máme aspoň základní hradbu. My jsme byli blízko, ty jo, jsme ztroskotali docela. Tady je hnedka loď. No a doufám jako, že ty rytíři nebudou jenom na jedné straně. Teďka tak koukám. Oni se tváří, jak kdyby chtěli být na jedné straně. Drahokamy to teďka neberu. To teďka nemůžu, bych měl... plný měšec, portál. Počkej, ježišmarja, já jsem unavený. Se určitě zastavím, až poběžím kolem toho, kolem té bedny a vysypou se mi drahokamy a zrovna na mě zautočí a seberou mě všechny. Tak to u mě chodí většinou. A dobrá. Hele, rytíři, rozdělte se jako jeden vlevo, jeden vpravo. Ty, oni jsou oba na jedné straně. To je blbý. Ne, já mám tři vlasy, já mám tři do prčic. Já furt zapomínám, že mám tři. Ale útočí na mě už zleva. Už tady jdou, jestli evidentně štěká pejsek. Což nevím, jestli štěká jako protože... Ježíš, hermite, ty vole, ty jsi furt na mě. Ah! To je vůl. Slez. Oni mi ho seberou. Ježišmarja, jsem udělal blbě. No to jednou oni aspoň začnou hořet. Hej, moje penízky. Šmejdi. Já vám dám. Pitomej hermit, tyjo. Vypadni. Já nemám rád ty hermity. Fakt, že ne. Ty mě stresujou. Jestli mě stresujou. Ačkej, zkusíme to projet víc doleva, jestli tam nebude. Potřebujeme lidi, nemáme lidi. Nejsou lidi, došli lidi. Čau vlku. Asi. Tady jsou lidi. A, double tábor. A mítina, super. OK. Tady tohle je ten případ, kdy se dá v podstatě jako obejít ty tábory, jo, abyste si je nechali. To znamená, tady vykácím jenom ty stromy, prostě, které vedou až k tomu předposlednímu nebo poslednímu stromu, který je u táboru. A tady z téhle strany to postupně budu vykácím, že jak budu postupovat a můžu to hezky krásně obejít ty tábory. To je super. Tady je to úplně připravený pro tuhle situaci. Ale někdy ty tábory jsou tak debilně ve vnitrozemí, že v lese, že nemáte šanci jakoby obejít a obkácet, abyste si je zachovali a prostě musíte zbourat, no. Se nedá nic dělat, ale... teďka vlastně díky tomu, jak je ta mechanika, kdy můžete postavit nějakou tu chajdu a verbovat tam ty lidi, když se vám tam objevujou furt. Sice je to drahý, ale těch peněz tady je dost docela. Těch peněz je tady docela dost, takže... To zas takovej problém asi úplně nebude. Tyjo, tady to masakrujou docela slušně, hoši.
tady chtěl trošku. Jsem jim chtěl pomoct trošku. Ty jo, oni to zvládají beze mě. Oni jsou prostě lepší teďka, no už. Dobrá. Ale mi ještě vylepšete, ale... Tak nic. Jsem myslel, že ho zasáhnu. Losoba. Tak. Tohle je vylepší, no. Já mám... Naverbováno. A vezmeme jednoho stavaře, takže budeme mít 4 stavaře. Máme lučišníky. 5 lučišníků nových, myslím, že. Přes 2 a 3. A jednoho stavaře novýho. A přivezli jsme 3. Jo, vlastně my jsme přivezli víc lučišníků sebou, protože oni se tam nasáčkovali na ty věže, jakoby. A pak se sedli, takže jsou z nich normálně lovci. Ok, vlastně, jo, to je pravda. Víte to, to je chytře udělaný. A ta hra to má na háku normálně. Ví, co dělá hra. Tak jo, psisko už čeká, to znamená, že už jdou. Se najím, já je tady zapálím a poběžím na druhou stranu. Počkáme tady, počkáme tady, abychom je mohli zapálit a neběhli do té truhlice. Tak, tak utíkej, koňu. A budeme rychle, a ten pes už je mrtvej, ok, toho psa už vzali. Pff, to je stupidní. To je loupý, jak jo. No tak nic. A tady je zabijeme hromama, bleskama. Teda aspoň většinu. A zbytek tu pálíme. Ne, přežil to pejsek. Oni je asi zabili. Oni je zabili nebo umřeli, ty co ho unesli, uhořeli, tak to je super, ok. Tak aspoň, že tak. To, ale to je takový jako hloupý, no jak. Mně se teďka ještě nechci útočit na ten portál, jako. Ani ne, no. Ani se mi nechce. Pak z toho vyjdou obludy. A i když teďka vlastně ani nevycházejí ty obludy, co? Z těch portálů. Tak přijde, že oni... Nebo jako odplata taková. Jako. Plata z toho tady moc nejde. A tohle, ten nápis je teďka nějaký divný. Není červený? Do červena trošku nádech? A možná. Spíš takový průhlednější. Můžeme našetřit co nejvíc peněz. Abychom mohli postavit lepší zdi. Ty vnější. Ty vnitřní já musím ještě upgradeovat to hlavní sídlo, ale to teďka asi nedáme. Takže počkáme. A zatím vylepšíme tyhle ty zdi tady. Aspoň na ty první zbřízy, palisády. Ale bankéř, no, vidíš to. 1, 2 a 3, tady to musím vylepšit úplně, tady je úplně základ teprv. Tady hodně lovějí, no, tak to je fajn docela. To je vtipný, jak se odvážejí takhle jít až hluboko k tomu portálu. Ale pokácet stromy tam myslím, že nejdou. Stavaři. Když je to takhle blízko. Tak už je bojej. A možná jenom když je zaplay. Když je neaktivní ten portál, tak asi ne. Nevím. Zkoušet to nebudu, protože oni jsou dost... Oni jsou dost divný, když jdou kácet stromy, protože ztrácí půd sebezáchovy. Jsou tak zabraný do toho kácení, že je jim jedno, že kolem pobíhají démoni a snaží se umíst a zabít a Bůh ví co s tím. A když oni je nezabije vlastně ty lidi. Ty lítající šmejdi v původním Two Crowns zabíjeli, nebo unášeli víc, víceméně, ale Bůh ví co s tím pak dělali, že jo. Takže takhle, tak máme opevnění nějaký. A bude to chtít pak asi farmy, farmáře, abychom mohli pěstovat věci. No ale to uděláme zase v příští epizodě, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, tenhle díl z Kingdom Two Crowns, DLC Northlands, aby se každý uvidíme zase někdy příště. Tak čau.